V té aréně jsem v Mostě v Jump Family trampolínovým centru a za mnou mám zlobivý děti a mám za úkol všechny tyhle zlobidla najít. Jsem zvědavý, kolik z nich najdu, kolik ne. Každopádně vítěz tyhle velký schopky vyhrává veškerý můj merch, který mám tady s sebou. Takže pokud se vám video bude líbit, dávejte určitě lajky. Můj merch najdete na enjoythemovement.cz. Okáčko, budu počítat do 120, to znamená 2 minuty máte na to, abyste se v téhle krásné obří aréně schovali. Co je? Co směje? Ještě jedna věc důležitá, mám najít 60 kousků lidí. Nevím, jakým celku nebo necelku, ale 60 dětí se bude schovávat. 3, 2, 1, počítám! 1. Dávajte like. Nic nevidím, to je nejhorší vždycky na schodce, že nic nevidíš chvilku, potom co počítáš. Jdem hledat, takže za sloupem nikdo. Jak to? Taky ne. Jak to, kde jsou? Hej, ale oni se schovali fakt dobře, kámo. Tady. A tamhle něco vidím. A ty jsi první nalezená. Nazdárek. A našel jsem hlavu, která na mě čuměla. Tady na mě čuměla hlava. Je to tak? Tady jsou 2 hlavy. Kluci jste třetí a druzí. Jestli tady někdo je, tak se sem koukali kluci. Už vás se tady, kolik vás tady je? 4., 5., 6., 7. Našel jsem 7 kousků zatím. Koukejte. Je tam koleno? Je tam koleno. Nazdárek. Jo, našel jsem tě, kámo, ale jsem tě tady nenašel. Kdyby ses nehejbnul, tak tě nenajdu. A mám tě. Pecka, a tebe jsem našel asi taky tím pádem. Je, a dalšího týpka jsem našel, nazdar. Tady řekl bych, že mám houby vyzbíraný, takzvaně, doufám. Hej, tady se hejbaly kostky. Kolik je tam lidí? Tady vlastně pod tím airtrackem. To ty, no. 15, 16, máme tě 18, 19. Tak to jsem nečekal, bacha, nešlápni na nikoho. Já ho vidím, on má žlutý oblečení. Tady je, nazdar, tady je, další človíček. A hele, tam je nějaký modrásek. Mám tě, kámo, nazdar. Kolik, hej, tady se někdo hejbe ještě, neměl ses hejbat, kámo. Možná bys zůstal poslední. Mám tě, čekej, mám tě. Nazdar. Jo, mám jsem na tebe šláp, kámo. Našel jsem tě. Jako litu ty lidi, který tady nenajdu a budou tady muset v té jámě zůstat až do konce, protože se mega propotěj. Mega. Já mám takový dojem, že tady někdo je. Našel jsem tě. Tam ty části jsem ještě nebyl. Já jsem našel i sám sebe. Ahoj, tady. Asi trénink. Aha. Michal Dvořáček a Beránek. Mám tě, kámo. Proč je ta čínka takhle v tom tvaru? Podle mě za ní někdo bude. Ale možná ne, necháme jí bejt. I když mě to zajímá. Našel jsem vás. Mám tě, kde jste? Mám tebe i tebe. Tebe mám. I tebe mám, kámo. Ten špacák mi tady leží dosti podezřelé. Podle mě v tom špacáku někdo bude. Hej, kámo, tady úplně... Co to je? To je lovo z osoby. A tady vedle tebe ještě To někdo. nechápu. Co jenom vegan můžu zkoumat. Mě zajímá, co je tady v tom. Asi člověk, ne? Tady je hlava zaseknutá. Hej, kámo, ty spíš? Ale našel jsem tě. Hej, kámo, to je takový Petro. Já to z tebe cítím, vylez. Jinak se tady zadusíš. Mám tě. Hej! Tak to je asi jasné, že tam mělo podívat. Jsem vůbec nevěděl. A tady si někdo furt šetá za tou lavičkou. Kolik vás tady je, pane bože? 1, 2, 3, 4 kousky. Pojďte se mě, Javu. Pojďte se mě. Teď ty ses odhalil. Říkám, to by už byl vedro, viď? To chápu. Tady vypadá jako člověk nějaký. Ale dobrá práce, kámo.
Co To je tady? lehké. Ne to. Kámo, já myslel, to je dobrý Nebo maskování, nebo myslel, že co tady tady? sedí nějaký 6letý člověk. Ale tady někdo leží a možná i usnul. Ne, neusnul. Nazdar. Ale tady je celou dobu. Tak to osvětlí Ani nemusí být většina. přikrytý, ani nemusí. Děkujem. Co tady? Tady někdo leží určitě. Jo, takový prcák, nazdar, ty jsi usnul, ne? Nazdárek, čau, tebe jsem našel, ale jen díky němu. On totiž řekl, že jsem slabý a já jsem se líp kouknul. Hej, chceš pomoct? Tam on se tady uvěznil lidi, úplně se tady uvěznil pod židlí. Se ti nedivím, kámo, rozchoď to. Ježiš, tam jsou nějaký nohy? Je tu někdo? Kámo, jak si mohl tady takovou dobu vydržet? Ty blázne, myslím si, že tuhle terásku už jsem prozkoumal celou, že už tam nikdo není. Doufám, že se nemýlím. Hele, nazdar. Jsem původně vůbec chodit nechtěl. Tohle tam už se něco hejbalo. Kámo. Tady, tamhle, vidím ho. Tady Ken tričko, mám tě. Tady seš. Ty jsi tady byl celou dobu? Tady koukají na mě. Haló. Podle mě, když tam někdo byl, tak už se udusil. Tam se nedalo dýchat, že jo? Týpek! Nazdar! Cávku, mám tě. Kámo, tady jsou nohy. Mám tě. Hezky ty, kámo, hezky. Dobrá práce. To je pro tebe. Dobrý. Chybí mi ještě 7 lidí, našel jsem zatím jenom 53 kousků ze 60. A mám tě. Takže 54. Nazdar. Netvrďte mi, že v takhle velký jámě není ani člověk. Kámo, kdyby na mě teď někdo vypadl, tak bych se pokakal strachy. Ale je někdo v tom boxovacím pytli? Jseš doma? Haló, ťuťu, jseš doma? Vidím něco. Vidím kus nohy. Co to bylo? Chápete, co to bylo? To nechápu, že musíte točit ještě video, abyste měli víc zabavčů, jako tady jsou 2 tržilaty stříbrné. Znamená, že zbytek těla bude opodál. Vracíme se k Kde je videu. zbytek těla? Nazdar! Pěkně. Přece jenom někdo v téhle jámě byl a já myslel, že nebude. Jo, hodně. Tady někdo je. Mám tě. Kámo, jako vážně, ty jsi tady byl celou dobu? Takže ještě 4 musím najít. Ještě 4. Kde jsou sakra práce? Hodně těžká hra tohle. Mě schovka nikdy moc nebavila a už chápete proč. Asi si budou muset ty 4 rozdělit můj meč prostě na půl takzvaně, po čtvrtinách. Já už nevím, kde jsou ty 4. A kde by, on byl Jo, to se stává tohle, to znám. A kde byl? Tak... Moment. Ukaž mi, kde jsi byl, kámo. Kde jsi byl? Teď jsem tam hledal. Ty jsi přeběh? Aha, Vašku. Kde jsi byl? A kde je ten čtvrtý? Ty jsi celou dobu byl tady a hrál si. Celou dobu jsi seděl tady. Pod svícnem je největší tma, lidi. Fakt, pod svícnem je největší tma. Ale ty si krásně splynul stavem, protože jsi trenér, protože jsi si myslel, že jsi trenér s trenérama. Počkej, kde jsi byl? Kde? Ukaž. Ty jsi byl tamhle? Já jsem tam byl nějak takhle schovaný. Takhle jsi byl? Moje noha úplně z toho umírá, nemůžu pomalu. Tak ty jsi největší vítěz, kámo. Zatleskáme 4 vítězů. Pořádný model. Tyhle 4 jsem nenašel, velká gratulace. Takhle, gratuluju. Gratulace. Moc dobrá práce. Nejlepší asi. Ty jsi přeběh, ty jsi zvoničel, ty jsi desertér. Co? Takhle takový rabování, co blázníš, kámo? Co? Jo? Ty krásu, to je šílenství. Ty
To je tu kasičku, to není merch. To zase klid, kámo, jo? Kámo, to je rabování, to je šílení. Co je s dovolením? A ten věšák, ale není merch, kámo. Ten věšák. Co? To je chaos. Ty si hraješ na Santa Clause? Merry Christmas. Tak tohle byla schovávaná v Jump Family postě. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, tak dávejte lajčiky o 106. Podívejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček. Samozřejmě doražte na Tarikem, na workshopy, na přespávačky v Jump Family. A dole v popisku máte všechny důležité odkazy. A samozřejmě můj merch, který není ještě vykradený, na enjoythemovement.cz. Nejlepší dárek k Vánocům. Ahoj, pozdravujte mámu a mějte se. Čau. To byl konec videa a dejte i pod menu 12 lajky na vyhledejte si a odběr, jo.